dolarů. A jestli je tam plán vykladnější než 180 milionů, tak je ten systém stabilní, ne je nestabilní. Tady je vysvětlení důle toho, proč se ta frekvenční charakteristika uvěřuje v těch řadících kresy, tak jak se kresí, už jsme si řekli. Je tady ukázaný použití programu MATLAB na nějaký z těch příkladů, který tam byl řešený. V MATLABu existuje něco, čemu se říká symbolický toolbox, a vlastně jste se s tím v matematice potkali, že by vás něco chtěli řešit v symbolické matematice. Ne? Fakt ne? Tak to v těch matematice zase vynikli a přestali některé věci dělat. Je to vlastně Maple. Je to překabátěný Maple, nebo to býval, ale teďka už je to prý něco samostatného části MATLABu. Historicky to bylo takhle. Před dávnými a dávnými časy existoval program MATLAB, Simulink a program Maple. V té době MATLAB následkově přišli na to, že by se jim ten symbolický toolbox hodil, protože to jsem tam někdy jako rozkládal. Symbolický toolbox znamená, že si nadefinujete proměnou, o které řeknete, že je symbolická. Uděláte pomocí toho Sims. To znamená, já jsem tam nadefinoval na prvním řádku tři symbolické proměny P, K, T. To jsou písmenka, které reprezentují nějaké číslo. To je symbolická matematika, jo? Že tam nemáte přesně daný čísla, ale může tam být něco, je to proměna. Takže potom je nadefinovaný charakteristický polynom pomocí toho P, a to je proměna na jeho polynom. Dá se s tím takhle pracovat. No, to znamená, přišli na to, že by se jim to hodili, tak Maple jim na to řekl, no my vám dáme délku, ze kterého si můžete volat funkce a když je budete vyvolávat z toho vašeho MATLABu, tak vám to bude fungovat. A můžete si na něco napsat svý vlastní funkce, takže oni si na některé věci napsali svý vlastní funkce a některé funkce se volali přímo jako z toho DLLka, takže jste napsali Maple a první parametr byl název funkce, kterou chcete vyvolat a pak byly parametry, které se tam jako měly předávat. Tak to krásně fungovalo. Jo, to znamená, bylo možné tam dělat spoustu různých věcí, já nevím, počítat derivace, integrace, ale symbolicky, to znamená, výsledkem nebylo číslo, ale výsledkem je funkce. Jo, dalo se tam počítat třeba zpětná Laplaceova transformace a tady takovýhle věci. Jo, dalo se tam počítat s maticema, tady v tomto případě se víceméně vezme ten polynom, který se tamhle nahoře zadal a řekneme mu, dej mě dohromady postoje v tom polynomu tak, aby to bylo sezazené podle mocniny P. Jo, to je ten příklad spole. A on je potom schopen vypsat takovýhle polynom. Všimně, že se tady máte P na třetí, P na druhou, P a tady tohle je absolutní šance. To je přesně ten tvar, který potřebujeme, abychom to nasypali do hrubicové matice. Takže když se ještě chcete podívat na ten polynom, aby vypadal pěkně, tak tam existuje příklad pretty, který to napíše pěkně v tom smyslu, že to, co je mocnina, napíše na vyšší řádek. Ale je to pěknější než tady tohle, není o tom pochyb, takže funguje to správně, ten příklad pretty. A teďka víceméně jste schopni rozpitvat ten polynom a vybrat z toho jednotlivý koeficienty a nadpad je do matice. Tak tady tohle už je, mám ten pocit příkaz, který už není z Maple. Příkaz z Maple byl Maple. Jo, takže tady už vidíte jiný příkaz, ale dělá něco podobného. Volá zase nějaký Cream Engine, což tady tohle ukazuje asi nějaký přechodní období, kdy tam ještě fungovaly dvě věci, jak ten matlabovský symbolický toolbox, tak Maplovský. Protože co si troufl Maple, je neodpustitelné. On vytvořil Maple Sim, což bylo skoro lepší než Simulink na první pohled. No. Takže MATLAB masterkové se samozřejmě nakrpli a řekli, dobře, vy nechcete náš Simulink, tak my nechceme váš symbolický toolbox. No. Tak začali vyvíjet svůj vlastní. To je prostě pak bylo přechodní období, kdy bylo možné
si v tom SIM engineu vybrat, co se bude používat, jestli MATLABovský nebo Maplovský. A nevím, jak to teďka je v těch nových verzích, jestli vůbec je ještě přepnout ten Maplovský, nebo už je to kompletně uřízené. No, nevím, jestli víte, co je to MapleSIM, on to sice vypadá trochu jako Simulink, jak říkám, je to trošku skoro je lepší, nebo to tak vypadá, protože je to komponentní modelování. Vy tam hážete odpory, indukčnosti, vytváříte schémata, potom je simulujete jejich chování. A Simulink je o tom, že tam zpete nějaký integrátory a přenosy a tady takovýhle věci, že? To znamená, Simulink si to dlouho nenechala líbit, Mazurkové vymysleli, jak tomu říkají, další toolbox, který umí taky to komponentní modelování. SimScape nástroj v MATLABu v Simulinku pro komponentní modelování. Je to něco podobné jak Modelika. Modelika, kdo slyšel slovo Modelika? Nikdo. AB modu. No, to je jasný, tomu věřím, že jste tam slyšel. Jo, to je zase něco podobného, ale od jiného výrobce, nebo je to víceméně free. Ta Modelika se vyskytuje i jako Open Modelika, což je nástroj, který si stáhnete, nainstalujete a umožňuje to komponentní modelování. Ale Modelika jako taková je spíš syntaxe jazyka, který to popíše pomocí těch komponent a Open Modelika tomu dá šasy, abyste si tam posouvali s těma kapacitorama a tak dále. S těma hmotnostma, momentama setrvačnosti, tlumíčema a podobnýma věcima. Jo, takže to je takový zajímavý způsob modelování. Asi vám to kolega říkal spíš jako jenom takovou informaci, protože do jisté doby si myslím, že to bylo dost nepoužitelné, aspoň to, co měl ten SimScape, protože jsme to zkoušeli a nedařilo se nám tam některé věci, ale teďka už to dozrálo a myslím si, že už je to velmi pěkný nástroj a kluci v tom dělali nějaký projekt a myslím si, že věci, které se tam dají dělat, jsou strašně zajímavé. Prostě z hlediska těch nalinárek si tam nastavíte všelijaký hůl a tady takovýhle věci a poměrně jednoduše a ten systém jako pak funguje. Na tom komponentním modelování je zajímavý to, že to není prostě něco, kde máte vstupy a máte výstupy. Jo, to je přístup MATLAB. Jo? Když máte vložek MATLABu, tak tam máte výstupy a v okamžiku, kdy si řeknete, že byste potřebovali něco z toho výstupu na vstup a přivedete to tam, tak vám zahlásí, že je tam algebraická smyčka a že to nejde řešit. Někdy, no, ne vždycky, ale někdy to nedokáže. No a u toho komponentního modelování je zajímavý to, že je to akauzální modelování, takže vy si můžete to nadrátovat nějak a jste schopni měnit funkci vstupu a výstupu tak nějak podle toho, jak je to nadrátované. No, to znamená, jako vysvětluji to na příkladu modelu motoru. Když uděláte model motoru, tak v podstatě funguje tak, že ten motor krmíte vstupama, což jsou napětí, a ten motor generuje proudy a taky generuje nějaké otáčky. A to jsou věci, které najdete na výstupu toho bloku. No? Ale tak nějak z praxe víte, co se stane, když vezmete motorek a začnete točit tou řídelkou a připojíte si v podstatě ty kontakty, co tam přivádíte normálně to napětí na měřák, tak vidíte, že se tam něco indukuje. No a tohle je něco, co vám ten simulinkový bloček nedá. Ten to neumí. Prostě na to byste museli udělat nový model, který by měl na vstupu otáčky a na výstupu by mohly být proudy a napětí podle toho, jak by to bylo zadátovaný dál. Jo, to znamená, je to takový zajímavý způsob, protože tohle jsou věci, které některé věci potřebují prostě na jednu věc, potřebujete několik různých modelů, když takhle řešíte to, že máte fixní vstupy a výstupy. Jo, když to můžete nějak povyměňovat, tak máte jeden model a jste schopni s ním udělat tak jakoby víc věcí. Jo. To znamená, z tohohle hlediska je to komponentní modelování zajímavé. Komponentní modelování. Páta stopa tady, ještě se to pověděl ten kustovej. No to znamená, jo, dopadlo to tak, jak říkám. No, MATLAB má svůj symbolický toolbox a Maple má svůj MapleSIM. Asi jsou všichni. Jo, takže ono to
to trošičku komplikuje použití toho, co je tady napsané v různých verzích MATLABu, protože vám, když to vezmete, tak v některé verzi to fungovat bude, a v některé ne, a v některé ještě ne, ještě, v některé už ne, jo. Což je smutný. A tady tohle jsou takové věci, které jsou následkem toho, že se něco úplně na začátku nedomyslelo, jo. Tady tohle jsou věci, které se domyslet nedají, ale tak jsou věci, které se tam dají domyslet. Jsou některé toolboxy, které vznikly sloučením nějakých jiných, protože vznikly skoro zaraz. Říkalo se jim jinak a dělali to stejný. A pak si někdo všiml, že dělají to stejný, tak si řekl, slučme ty toolboxy, jo. A když to takhle uděláte, tak z toho vznikne strašný zmatek. Jo, tam je potřeba nějaké radikální řešení, které neproběhlo, a tohle se stalo zrovna s tomto toolboxem. A dlouhou dobu se to léčilo, v další verze se to snažili vylepšovat a řešit ty problémy. Že tam jste popsali systém nějakým způsobem a řekli jste, že byste s tím systémem chtěli dělat návrh nějakého robustního regulátoru, a ono vám to zahlásilo nesmyslnou hlášku, která ve skutečnosti znamenala, ten systém, jak si to zadal se k špatným příkazem, no a musíš na to použít jiný příkaz. Ale tyhle informace jste z něho nevydalovali, prostě to jenom nefungovalo. Bylo to nesmyslný hlášky, takže to byla těžká doba, ale to už je dávno. Takže teďka s algebraickým a robustním řízením to používáme a funguje to docela dobře. Tak, takže, když se na to podíváte, tak třeba Team Engine koeficient delta 2 u mocniny P, u první mocniny to vybere koeficient. Jo? Takže to je příklad, který je schopen vybrat z toho polynomu nějaký koeficient. Takže jsme ho vybrali, dali jsme ho do toho hláčka, což je Hurwitzova matice. Ta Hurwitzova matice vypadá tak, jak to tady vidíme. No a při výpočtu Hurwitzovy matice desítka je kladný číslo a potřebujeme spočítat determinant 2×2. To uděláme tímto. Tohle je výsledek a ptáme se, jestli je to větší než 0. Jo? Takže místo toho, aby jsme to počítání řešili ručně, tak je schopen to za nás ten nástroj dělat. A můžete říct, proč nám to ukazujete, když u zkoušky nemůže být ani kalkulačka, jo? Já se vám nechci mstit za to, že je potřeba jako si zopakovat tu násobovku a sčítání a odčítání, tak jak já to teďka musím dělat se synem, jo? Ale ono to není špatně si to čas od času zopakovat, no? Ta matematická gramotnost se vypařuje a je to špatné. Pak někteří z vás na brigádu oprázdněná, jak se dělat do hospody a nedokážu spočítat zákazníkové ani útratu. A místo toho, abyste si vydělali, tak to děláte každý, tak to by bylo špatně. No? To znamená, předtím, než odejdete na prázdniny, tak si propočítáte tady tyhle jednoduché příklady. A skončí to na celý život. Kde se to hodí ten symbolický toolbox? Neberte to jako, že je to všespásný a že to za vás bude myslet a něco to udělá. Ono to něco udělá, ale nikdy to, teda zatím to ještě nemyslí. A já nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Jo, protože když ty systémy pak začnou moc myslet, tak to dělá věci, které byste nechtěli a musíte hodit k tomu, aby je nedělali. Tady v podstatě, když jenom to za vás nemyslí, tak ho musíte nějak donutit k tomu, aby tu operaci, kterou s tím chcete udělat, doopravdy udělal. A to dá nikdy zabrat, jo? Protože on jako třeba má pravdu. Ta proměna, kterou jsme nadefinovali, jak jsme ho nadefinovali, musí to být reální číslo, nebo to může být i komplexní číslo. A on neví, my jsme mu to neřekli. To znamená, on musí si říkat, co kdyby to bylo komplexní číslo. Jo? Ale vy máte potom nějaké podmínky na to, že mu řeknete, ale tady s touto proměnou pracuj tak, že je to vždycky reálný číslo a že je třeba větší než 0. Jo, to znamená, tam existuje nějaký příkaz, tuším SU, nebo uvažuji, že je to větší než 0, to, nebo něco. A když tam nasázíte tady v tuhle sadu podmínek, tak on se přestane bránit některým zjednodušením, který jsou proti srsti a je schopen pokračovat s činností dál. Ale musíte ho takhle dostat k tomu, jo, bez toho to nejde. No a výsledek, třeba jsme to použili při odvození modelu vícefázového motoru. Takhle naposledy to si vzpomínám,
je to nějaký rok, ale vidíš, to byl takový větší projekt v tom udělaných. A teďka vy se ho snažíte takhle jako kdyby v uvozovkách násilňovat k tomu, aby dělal to, co chcete, a sloužíte to na něj a postupně se zjednodušuje ten model a dostáváte mu do toho, jaký byste chtěli. A až jste někdy na konci, tak si řeknete, no a je ten model, je to správně, je to stejný model, jako jsem měl na začátku, no tak je vezmete, sečtete je dohromady a když vám víte, že je to nula, nebo odečtete je od sebe a vyjde vám nula, tak jste to asi udělali správně. A teď si představte, že to stejný řešíte rukou, jo? Píšete první stránka A4, druhá stránka, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Teďka máte ten výsledek dvakrát podtrhnout a srbí vás ruka, protože si nejste jistý. No a v tomhle je to skvělá záležitost. Tady prostě uděláte ten jednoduchý krok validace. To bude vidět tady na té kameře. A dám jenom tam do toho naštěstí. Jo, tak jo. Takže... Teď si budeme říkat, co tam bylo. No, tak jo. No, takže se nám to osvědčilo a je to, dokáže to být fakt jako výborný nástroj, který pomůže. Protože pak máte garanci, je to správně. Není tam chyba. A to je hodně velká věc. Tak, takže to je symbolický klubok. Doporučuji si s ním pohrát. Třeba i jako víc, jo, zkusit si tam nějakýho toho, nějakou tu laplacovou transformaci spočítat, invertního laplace, z transformace, invertní z transformace, tohle jsou věci, které to umí ten nástroj, jo. Tak, tady máme ten vtip, který jsem sliboval, já jsem ho mohl promítnout už minule, protože jsem si nějak neuvědomil, že to vlastně vychází ze základní definice stability, a ne z nějakého lightweighta. Když to přečtěte, až někdo se začne smát, tak budu vidět, že to máte přečtěný a můžeme to pokračovat. Poláky na levou vole. V podstatě duše vtipů spočívá v tom, jak se řekne anglicky Polák a jak se řekne anglicky letadlo a komplexní rovina. To znamená, že komplexní rovina se řekne komplex plane, což velmi nápadně připomíná letadlo, že? A taky póly se řeknou anglicky poles, což nápadně připomíná Poláky. Tak tady tohle, když si člověk uvědomí, tak se tomu vtipu nějakým způsobem dostane. No. To znamená, když to letadlo nějakým způsobem zabloudilo v té bouři, tak a už to vypadalo, že se zřítí a už to vypadá, že to ne, tak tam nějaký mladěk vyskočí a ty všechny, kteří sedí na pravou od uličky, nutí k tomu, aby přešli tu uličku přes tu uličku na druhou stranu. No a pokud, že když to všichni udělají, tak se stane zázrak a to letadlo se nějakým způsobem umravní a všechno dopadne v pořádku a všechno se to stabilizuje. No, to znamená, důvod je ten, že všichni Poláci byli na levé straně letadla. Tak. Máme tady další část přednášky dynamické vlastnosti, kterou jsme udělali jenom z prostředka, takže uděláme ten zbytek. Ten prostředek, který jsme dělali, si vzpomínáte, že byl určitou kořenový hodograf Rudloku. Tak, přeskočili jsme integrální kritéria kvality regulace, a protože v projektu máte zadaný, abyste nějaký regulátor navrhli, aby byl optimální z hlediska kvadratického kritéria,
tak je potřeba asi říct, co to ty kvadratické kritéria nebo obecně integrální kritéria jsou. Obecně se to dá říct asi takhle. Vy potřebujete nějakým způsobem být schopni ohodnotit číselně to, jak ten regulátor je dobrý nebo špatný. Protože když se podíváte na přechodný děj, tak je to otázka subjektivní a to, co se jednomu líbí, se druhému nelíbí. Jo? Takže k tomu, aby nedocházelo k hádkám, tak z toho jednoho konkrétního regulátoru pro jednu konkrétní soustavu musí vypadnout jedno konkrétní číslo, který říká, jak dobře je to navržené z hlediska nějakého kritéria. Těch kritérií je spousta, můžete si vymyslet různý a my si ukážeme některý, který se používají. No a potom je jasný, že ten, kolik se podaří dosáhnout, není to jasný, většinou se u těch kritérií řeší to, že čím je to lepší, tím menší hodnotu kritéria dostáváte. A pokud to tak je, tak ten, kdo dostane hodnotu toho kritéria nejmenší, vyhrává. A protože existují v MATLABu metody pro pokus omyl zkoušení toho, jestli je to dobrý nebo špatný, horší nebo lepší, což tam je reprezentovaný nějakým tím algoritmem Nelter Mead pro hledání extrému, sletí hledání extrému funkcí. Já nevím, co jste si říkali v matematice o hledání extrému funkcí. Nejspíš to, že se to zderivuje a položí se to rovný nule. A tohle je samozřejmě přístup, který jako funguje, když to dokážete matematicky popsat. Jo? Ale když ten problém nedokážete tu funkci popsat, tak vám nezbývá, než to nějakým způsobem zkoušet a ty derivace ani nepočítat. Někdy můžete zkoušet těsně vedle sebe a spočítat si tu derivaci. Jo? To se v matematice běžně používá, ale ten Nelter Mead jde slepě bez počítání derivací, jenom zkouší a posouvá se a snaží se posouvat směrem k tomu extrému, což je většinou minimum nějaké kriteriální funkce. Tak. Takže jsou tady čtyři kritéria, které si ukážeme, které se běžně používají. Zase můžete namítnout, proč čtyři, je to stačí. Neexistuje žádný, který by byl optimální. Ty, které jsou lehký, nedávají dobrý výsledky a ty, které jsou složitý, se nedají analyticky spočítat. To znamená, je dobrý si tady těch kritérií ukázat víc. Oni nejsou zase tak složitý, když se to pochopí, jak to funguje, takže se do toho pustíme. Podívejme se prvně na toho lineární integrální kritérium, který vypadá tak, že vy vezmete ten systém s regulátorem v uzavřené smyčce, dáte skokovou změnu žádané hodnoty a necháte se vykreslit ten přechodný děj. Podíváte se na to, jak v tom přechodním ději vypadá regulační odchylka. Nikde není garantovaně, že ta regulační odchylka skončí v nule. Tam musí být něco splněné, aby šla regulační odchylka do nuly. Třeba tam musí být výsložka v soustavě nebo v regulátoru, jo? Když je to skoková změna žádané hodnoty. No, vy nevíte, jestli to tam je nebo není, proto se tam do toho kritéria musí odečíst to, jak to vypadá v nekonečnu. Kdyby jste to neodečetli a ta odchylka nepůjde k nule, tak budete integrovat konstantu a to je nekonečno a z toho vám jako žádný rozumný výsledek nevypadne. Takže proto v tom kritériu většinou je ta regulační odchylka minus regulační odchylka v nekonečnu. Když to odečtete, tak dostanete tady tenhle červený průběh. Jo, a to, co je vyšrafovaný, je výsledek té integrace. Jo. Když máte funkci a zintegrujete tu funkci od nějakého času do nějakého času, tak spočítáte plochu pod tím průběhem té funkce. To jste si v matematice říkali. A o to tady jde. Spočítat tady tuhle plochu a ta plocha je vlastně výsledek toho kritéria, nebo to kritérium samotně, to spočítané kritérium. No a je jasný, že v okamžiku, když se vám podaří zmenšit tu plochu nějakým způsobem, tak to řízení asi bude lepší a lepší, že? Jo, takže když budete mět
takovýhle průběh oštilky nebo takovýhle průběh oštilky, tak ta plocha v druhém případě bude mnohem větší a bude to horší řízení, bude to pomalejší. Jo? Takže dá se pomocí toho nějakým způsobem kvantifikovat to, jak jste spokojeni s průběhem řízení v časové oblasti. Je to integrál od nuly do nekonečna, rozdíl mezi odchylkou minus odchylkou v nekonečnu, to znamená, toto je konstanta a toto je něco, co se s časem pořád mění a počítá to tady tuhle plochu. Tak. Kde tady tohle kritérium narazí? Tak tady, když se nad tím zamyslíte, ono to dává krásný smysl. Zdá se, že by to mohlo být použitelný, tak proč nezůstat u toho jednoho? Je to proto, že často, když budete zvětšovat třeba zesílení nebo budete to zrychlovat, tak povede k tomu, že ta regulační odchylka překmitne tady do téhle oblasti. To znamená, bude to přechodný děj s překmitem a ten překmit se vám projeví v tom, že tady vám to podkmitne dolů. A co to znamená pro to kritérium? No pro to kritérium je to sláva. Jo, protože vy rázem budete něco odintegrovávat. No a pokud je cílem minimalizace toho kritéria, tak ať ho integrováváme co nejvíc, že jo? Ale to není správně. Jako správné kritérium je posazené tak, že každá odchylka, ať je kladná nebo záporná, by měla zhoršovat hodnotu kritéria. Jo? Dokud není nulová, tak je to špatný a měli bychom říkat, není to dobrý, zhoršuje to kritérium. To znamená, jak se s tím vypořádat? No, tady toto kritérium je použitelné pouze pro systémy, kde nemáte překmit, pouze pro systémy bez překmitu. No? Ale jak to zaručit? No, dost těžko. Jo? Prostě podíváte se na to očima a zjistíte, pro jakou sadu parametrů je to bez překmitu a tam můžete vybírat nějaký optimální nastavení. Ale jinak ne. To znamená, asi to nebude všelé. Tady je napsané, že pokud je to systém teda s tím astatismem v regulátoru nebo v soustavě, tak je to v podstatě smlouvou ustálou odchylkou a tudíž lze psát zjednodušenou verzi toho lineárního integrálního kritéria bez toho odčítání toho R nekonečně. No, takže potom, když je tam výsložka a vím o tom, tak napíšu tohle zjednodušený kritérium, jinak obecně psát do zkoušky, když tam bude něco takového, tak toto kritérium. No. Protože vy vám na zkoušce příklad, napište kvadratické integrální kritérium a nějak ho popište. Jo? A to znamená, vy napíšete tady tuhle stránku a máte třeba 10 bodů. Jo? I tak to lehká dokáže být zkouška. Jo? Ale je potřeba to tam jako správně napsat, jo? Ten integrál. Jo? Je to určitý, nebo je to od integrál od nuly do nekonečna. Tady tohle, ta odchylka tam musí být vidět, že to není žádná konstanta. Jo? Tak, už jsem nasliboval 40, vidíte, ještě příště přijdete třeba a už to bude. My potřebujeme zajistit to, aby každá odchylka způsobovala dodržení kritéria. A máme v podstatě dvě možnosti, jak toho docílit. Z matematiky víte, že když vezmete nějaké číslo, z toho uděláte absolutní hodnotu, tak je to vždycky kladný. A také platí, že když vezmete nějaké číslo a uděláte z toho kvadrát, tak je z toho vždycky kladný číslo. Takže se nám nabízí dvě kritéria. První je usměrněné lineární kritérium, který používá tady tu absolutní hodnotu. Takže to kritérium je úplně stejné jako předchozí, jenom je tam ta absolutní hodnota. Takže v případě jednotlivého průběhu, které vypadá tak, jak je ta červená, tak to co je červený, to jsou potočky nahoru, vyšrafujete, což znamená, že spočítáte ten integrál, to je ta plocha. A tohle je usměrněné lineární kritérium. Nevýhodou tady toho, té absolutní hodnoty, je to, že v podstatě neexistuje analytické řešení, to znamená něco, do čeho byste zadali hodnoty přenosu soustavy, regulátoru a ono z toho vypadlo přesně číslo, který reprezentuje minimum toho usměrněného lineárního kritéria a parametry, kterýma toho dosáhnete, parametry z regulátoru. Takže něco takového udělat nejde,
A proto se začalo zkoušet ta druhá verze, to je to kvadratické integrální kritérium, kdy v podstatě zase vezmete tu regulační odchylku, která ve většině případů začíná tady z jakého čísla? Jedničky v borně. Jedničky, to znamená, to je ten důvod, proč když uděláte kvadrát, tak dostanete ten modrý průběh, který je menší než ten červený, jo? 0,9 x 0,9 je 0,81. Takže proto ten modrát je pod tím. Tady tohle jste otočili a udělali svůj kvadrát, to znamená zase, by to bylo pod tím průběhem a tak dále. No a zase to zintegrujete, takže spočítáte tu plochu, která jde až do nekonečna. Tak, takže tohle je kvadratické integrální kritérium. Co je zajímavé na tom, je toho, že se to dá analyticky spočítat to optimum. Ten analytický výpočet vychází z nekonného doplňku Kručurovu kritériu a od jisté doby jsem ho začal přeskakovat, protože by toho tady v tom předmětu bylo moc. Jo, to znamená, když dávám se toho nějakým příkladům, že tady udělám těch příkladů na přednášce a tady tohle přeskočíme. Nicméně vychází to z toho Kručurova kritéria, nějak se to zmodifikuje a jste schopni spočítat pro zadaný přenos, jaká bude hodnota přenosu otevřené smyčky, jaká bude hodnota toho kritéria. Potom v podstatě vezmete to kritérium, zderivujete ho podle parametru regulátoru a položíte derivaci rovnou 0 a z toho vám jde optimální nastavení parametru regulátoru, abyste dostali minimální hodnotu kvadratického kritéria. Tady tyhle? Jo, no. Jo, zase tam ta odchylka v nekonečnu odečtená, aby to tam bylo pořádku. Ten další důvod, on je to krásný příklad na optimalizaci. Dokud se vám podaří analyticky vyřešit optimum, tak si myslím, že je to moc pěkný. Na druhou stranu, v okamžiku, když něco navrhnete optimálně z hlediska kvadratického kritéria, tak bohužel ty průběhy, když se na ně podíváte, se vám moc nelíbí, protože vychází hodně gmitavý. A v tom okamžiku mě už postrádám ten smysl toho počínání. Snažíte se něco optimalizovat tak, aby to vyšlo úplně přesně optimálně podle nějakého kritéria. A pak řeknete, že je to strašně rychlý, strašně kvitavý a proto zhodíte ze silní třeba na půlku nebo něco. No, to znamená, mně to připadne jako takový neúplně smysluplný. No. To byl taky druhý důvod, proč jsem to vyřadil z toho a nepovídáme si o tom. Kdo se na to chce podívat, přečtěte si to ve skriptech, podívejte se na to. Není to až zas tak složitý, to rozšíření, ale nebude to na zkoušce samozřejmě, takže tady zase žádný body je proti nenažené. No a poslední kritérium, který tady máme, je IT kritérium. Je to zkrátka, která znamená, že je to integrál času, který je násobený absolutní hodnotou absolute value of error. Jo, integrál of time multiplied with absolute value of error. Takže tak se to počítá, takže vy tady vidíte ten. Je to integrál času, který je násobený absolutní hodnotou té odchylky. Jak si je představit to kritérium? Je to váhovaný kritérium a váhou v tom kritériu je čas. Vy říkáte, že vám je úplně jedno, jaká je regulační obchylka v čase 0. Protože víte, že tam je stejná obrovská, vždycky je tam, jo, je tam ta jednička, ale tím, že prostě ten čas je nízký, tak vám ta regulační odchylka ze začátku jako nevadí a říkáte, my víme, že tam je, nic se s tím nedá dělat, ale kdybychom na to teďka začali moc reagovat, tak my bychom to potom neubrzdili a přestřelili bychom. Jo?
A v podstatě, jak plyne čas, tak čím větší čas tady je, tím větší váhu dáváte tady té absolutní hodnotě. To znamená, když se tady podíváte na začátku, tak tady ten červený je větší než tohle. Tady ten červený, když si uděláte absolutní hodnotu, by zase vyšel větší než ten modrý. Ale tady už se situace mění. Tady už říkám, tady to všichni mě vadí a chtěl bych je jako minimalizovat. No a tady tyhle už mě doopravdy štou jako nejvíc, už bych tam radši neviděl. A ten čas už je tam velký, to znamená, říkáte, to penále, který za to je, už je obrovský. No a když na to nasadíte tady tohle kritérium, tak z toho vychází docela pěkný přechodní děje. Co je nevýhoda? Je tady násobení časem, je tady absolutní hodnota, to znamená, není pochyb o tom, že žádný počítání analytický tady nehrozí. To znamená, jediná možnost, jak to vyřešit, je numericky, ale to v dnešní době není problém. To znamená, to je zřejmě ten postup, který budete i používat vy při tom řešení toho projektu. I když tam tuším máte kvadratický kritérium, tak u vás nebudeme chtít, abyste ho počítali nekvolnýho doplňkem, ale odsimulujete si ho. No. Tady není žádný obrázek, jak to funguje, jo, ale když v MATLABu chcete, máte nějaký schéma simulinku a chcete tam počítat ITER, tak v podstatě máte... regulátor, soustava, zpětná vazba. A tady najdete tu regulační odchylku, když tady je jednotková zpětná vazba. Takže tady vezmete Ečko. A to Ečko máte vynásobit časem. Buď to v tom simulinku a najdete bloček, který má na sobě hodiny, já nevím, kolik je tam zrovna hodina na těch hodinách, ale najdete tam bloček s hodinama a když to pustíte do simulace, tak to začne počítat čas od nuly dál. Tak, teďka vezmete tady tuto odchylku. Teďka je otázka, jestli tam máte tu výsločku nebo nemáte. Můžeme uvažovat to, že nemáte, tak tady vymyslíte konstantu, což je R nekonečnou konstanta. A tu tady přivedete do minusu. A teďka vynásobíte tady tyhle dvě věci do bločku pro to násobení. A jakmile máte to vynásobení, tak použijete bloček integrátoru, který to zintegrujete. Samozřejmě s nastavenou volou počáteční podmínkou, jinak to začne dávat nesmysly. A tady zde se můžete ve sloupu dívat na výsledek, ale to, co je pro vás podstatné, je to, kam až to dopočítá. Jo? Ne ten průběh, ale do jaké hodnoty to naintegruje. A to je víceméně hodnota toho, která je kritéria. Jo? Ne, tady vidíte. Jo, takže to funguje velmi, velmi jednoduše, vezmete odchylku, odečtěte R nekonečnou, vynásobíte časem, to jsou ty hodiny, jak říkám, nevím, kolik je tam, tady integrujete a díváte se na to, do jaké hodnoty jste naintegrovali. Když z toho budete chtět udělat kvadratický kritérium, tak tam nebude ten čas a vezmete kvadráty, kvadrát té regulační odchylky, to znamená, když se to rozpojili tady a zapojili to do takhle. No, a měli byste z toho kvadratický integrální kritérium. Ten čas můžete vygenerovat i tak, že dáte jedničku konstantu, a necháte to integrovat. To je druhá možnost, jak si vygenerujete čas. Když integrujete jedničku, tak to jde od nuly a postupně integrujete dál. V čase jedna máte naintegrovanou jedničku a mají to dál. Jo, takže to jsou různé možnosti v tom simulinku. To všechno udělat několika různýma způsobama, což trošku zhoršuje. Proto když někdo udělá něco nějakým způsobem a někdo jiným způsobem a řeší se, jestli to bude funguje. Často to funguje stejně, ale nemusí. Tak, je to jasný, je to trošku vidět. No jo.
No a teďka si teda představte, že máte nějakou tu funkci, která řeší tu optimalizaci, třeba funkce Sumin Serg, a na cvičení si vyzkoušíte vytvořit si takovou něco, co zadáte do té funkce Sumin Serg a budete počítat tu hodnotu i té kritéria nebo kvadratického integrálního kritéria a budete se snažit najít minimum. Jo? A někdy se vám podaří to minimum najít a někdy ne a budete nervózní z toho, proč tomu tak je. Jo? A budete přemýšlet, jak je to možný, co se stalo. Tak toho nebuďte překvapení a vytrvejte si to myšlení. A... Tak, to je všechno z hlediska těch integrálních kritérií. Já tady mám ještě něco, co možná bude někde jinde v přednáškách. A to jsou takzvané praktické kritéria, protože když se podíváte na ten přechodňák a řeknete, jestli se vám líbí nebo ne. První praktický kritérium je, že se podíváte na přechodný děj. Uvidíte něco takového? Já jsem to nakreslil tak, aby to bylo krásně vidět, jo? To je takzvaný přechodný děj na tři viditelné překmity. Takže vy, když se podíváte na tu přechodovku a vidíte tam tři viditelné překmity, jak je tady vidíme, takže 1, 2, 3, tak řeknete, že je to pěkný přechodný děj. No? Je jasný, že ne, vždycky to jako bude platit, jo? Tady třeba v tomto případě tak jak je to nakreslený, by se mě to úplně nelíbilo, ono by to samozřejmě dalo kmitalo, jo, to by se nedostalo vedle. To je první věc. Pak ještě existuje jedno praktický kritérium, který říká něco o tom, jakým způsobem se mají ty kmity postupně utlumovat, tak jak jdou. Takže vy, když si měříte z tuto amplitudu a podíváte se na tuhle, tak jak jsem to namaloval, je to skoro stejný. To znamená, ve skutečnosti by to tady kmitalo hrozně hloupo a bylo by to vidět. Prakticky se za dobrý tlumení považuje, když ta následující amplituda je čtyřikrát menší než ta aktuální. Takže tady máte nějakou hodnotu, a když tady bude čtyřikrát menší a tady bude čtyřikrát menší než tady a tak dále, tak to je dobře nastavené regulátor. No? To je další praktický kritérium. Zase se tam můžete s někým dohadovat, že se někomu líbí nebo ne, prostě nedostáváte z toho jedno číslo, ale už je to jakési doporučení, jak ten regulátor nastavit, aby se to tak všeobecně považovalo jako za dobrý. Někdy je požadavek na ten regulátor, aby byl bez překmitu, to znamená, tam není možné, aby byl nějaký překmit, a totiž ten návrh na sobě úplně jiná, čo? To by pomalejší, aby to nesmítalo. Takže tohle jsou praktický pohledy na regulaci, jak by to mělo vypadat, aby se nám to jako líbilo. Když se nad tím zamyslíte, tak ono je to strašně subjektivní záležitost vidět tři překmity, jo? Když si to většinou nakreslíte v nějakým okně, jo? Tak tady máme nějaký překmity, já neříkám, že jsou tři, já neříkám, že je to ideální. Ale když se to takhle zmenší, tak já tam vidím jenom dva. No, to znamená, musí se to brát jako tak nějak rezervu. Je to prostě praktický kritérium, kdy nemusíte nic počítat, ale říct, že když tam vidíte tři viditelné překmity, tak je to v pořádku, může být a nemusí být. No? Jo, tam jsou vážně vidět. No ne, je to prostě nedokává, to říká, že to je, no, bez nějakých obálek. Tak, tady bylo geometrické místo podělnou. Prodlíkujeme to dál, tady analýzu pomocí frekvenčních charakteristik. To je zase něco, co jsme přeskočili, protože jsem říkal, že se to baví bodem minus 1 a ten musíme probrat. Takže jsme skočili prvně do té stability, probrali jsme na existovou kritérium stability a můžeme se vrátit
Na to nesmiel.